Ještě před začátkem by bylo dobré vědět, že toto video obsahuje reálné a pravdivé informace. Nejedná se o žádné smyšlené teorie. Také je video inspirováno videem od uživatele Kubej. Odkaz na originál naleznete v popisku. Revengeři. Obří, děsiví, nepřátelští mobové, kteří byli přidáni do Minecraftu ve verzi 1.14. A to během Village and Pillage updateů. No a pokud vás dnes mohu v něčem ujistit, tak v tom, že revengeři jsou opravdu zajímaví mobové. A pokud vás toto monstrum děsí, tak vás chápu. Máte se totiž opravdu čeho bát, jelikož tohle je opravdová hrozba Minecraftu. Tudíž teď nahoďte like, přihlašte se k odběru, pokud ještě nemáte, pozorně poslouchejte a sbírejte veškeré informace, aby vás tato stvoření už nikdy nepřekvapila. Pojďme začít asi tím, že je to nepřátelský mob. To asi všichni víme a znamená to, že když se dostanete příliš blízko, nebude váhat ani vteřinu a zaútočí na vás. Stejně nepřátelští jsou pak ale i na Wandering Villagera, Iron Golema i normálního villagera. Takže v tom nejsme sami. Když vstoupíte nebo přijdete příliš blízko jakékoliv vesnice s Bad Omen efektem, spustíte raid na danou vesnici. Raid je takový in-game event, při kterém se kousek od vesnice začnou spawnovat pilíři s cílem vyhladit vesnici. A vaším úkolem je vesnici bránit. Když ale vydržíte až do třetí vlny, tak se poprvé potkáte s revengerem. A to v plné síle. Kterou je jeho šílených 50 srdíček, což je na celých 15 ran diamečem, abyste zabili pouze jednu takovouto bestii. Tudíž pouze dobré načasování a správná strategie vám zaručí výhru nad tímto šílenstvím. Dále dělají z revengera ještě větší hrozbu jeho útoky. Ty na easy módu dávají 3,5 srdíčka damage, na normal 6 a na hard celých 9 srdíček, pouze z jednoho hitu. Což je skoro na to, aby vás zabil na jednu jedinou ránu, pakliže nemáte armor. Tudíž mějte armor a nejlépe nedrytový, protože tento šílený útok dokáže opakovat každou jednu vteřinu. Takže pokud nedrytový armor nemáte, držte si radši odstup. Na druhou stranu je ale dobrou věcí proti těmto věcem štít. Ten vám dá neskutečnou výhodu. Jelikož ne, že zastaví ránu, ale má i 50% šanci, že na 2 vteřiny zastaví revengera na místě. Bohužel je tu ale i šance, že rána projde, tudíž vám to tak jako tak dá damage. Zajímavější ale je, že každý útok revengera se skládá ze dvou částí. Rozběh a následný úder. A poté i to, co se děje mezi těmito fázemi, je občas velmi zajímavé. Když revenger běží, tak cestou ničí dost bloků, tudíž za sebou nechává velkou spoušť. Když vyblokujete revengerovi jeho útok a zastavíte ho, tak si odfrkne a toto odfrknutí dává damage a velký knockback. Jediná možnost, jak se proti němu bránit, je schovat se za pevnou stavbu. Ovšem tento damage nedává jenom hráčům, ale i villagerům a ostatním zvířatům. Villageri jsou ovšem vůči tomuto imunní. Jediné, co se jim stane, je to, že dostanou knockback. Toto všechno činí z revengerů dost velkou hrozbu během raidu. A když se k tomu připojí ještě hromada illagerů, tak vlastně raid není nic jednoduchého. Postupem času, když čistíte jednu vlnu za druhou, přichází víc a víc revengerů, což dělá raid ještě složitější. Samozřejmě se ale tohle všechno dál odvíjí od nastavení obtížnosti, spawn rateu a mnoha dalších věcí. Tudíž nikdy nemůžeme předpokládat, jak bude raid v dané vesnici složitý. Může to být pár vln a pár mobů, ale může to také být náročná a dlouhá bitva. Velkou roli také hraje kombinace jezdce na revengerovi. Můžeme na něm vidět pillagera, vindicatora a asi nejtěžšího evokera. No a jelikož některé raidy jsou doopravdy složité, potřebujete občas pomoc. Tuto roli zastává Iron Golem a zastává ji velice dobře. Iron Golem může totiž klidně porazit i revengera, jelikož má stejný počet srdíček. Revenger je ale také poměrně chytré stvoření, jelikož si pamatuje, čemu se má vyhýbat. A to třeba lávě, vodě nebo i keříkům s bobulemi. Také nikdy neútočí na pillagery, i když jej omylem hitnou šípem.
Ale celkem zvláštní je, že revengeři nemůžou hitovat přes plot nebo dveře. Tedy občas. Zabití revengera vám dá XP, která se dají přirovnat k množství XP ze dvou zombies. To není samozřejmě moc, ale není to zas málo. Také je to ale jediný mob, který má 100% šanci, že dropne sedlo. No a to už se docela hodí. Nicméně vzhledem k jejich velikosti a tudíž i hmotnosti je celkem podivuhodné, že takováto věc dokáže plavat nebo dokonce jet v minecartu. Tudíž až příště půjdete na raid, nezapomeňte si štít, dobré brnění a hlavně rychlé nohy. Jak jste viděli, budete to potřebovat. Ještě než se ale dostaneme na konec tohohle videa, mám pro vás pár faktů o revengerech, který jsou docela zajímavý. A to, že když byl revenger přidán do hry, tak se prvních několik updateů a verzí bál králíků. Podobně jako creeper koček. Aha, to je docela zvláštní, když se revenger, to nejsilnější a největší zvíře, v celém Overworldu bojí těch nejmenších a úplně nejneškodnějších zvířat. Taky v celém Overworldu. Prostě je to docela vtipný, nicméně teď už to odstranili a už to takhle nefunguje, protože, jak říkám, bylo to vtipný a taky trochu divný. Taky zvuky, který Revenger vydává, jsou hodně podobný villagerům. A to z toho důvodu, že ty zvuky jsou úplně stejný jako zvuky villagerů, jenom trochu předělaný a upravený. Což by nám ale mohlo znamenat, že tedy Revenger a villager má spolu něco společného. Dělal jsem o tom i video, kde jsem měl takovou teorii, proč tomu tak je. Každopádně je to smyšlený a není to podložený, ale rozhodně je to zajímavý. Odkaz vám nechávám tady v kartě. Nicméně jsme ale pro dnešek na konci tohoto videa. Rozebrali jsme zde, jak se revengeři spavnují, jak se chovají, či jak se jim ubránit. Proto vše mějte stále na paměti. Každopádně ale díky, že jste se dokoukali až do konce. Jestli se vám video líbilo, můžete zanechat like a přihlásit se k odběru mého kanálu. Moc mi to pomůže. Na závěr opět děkuji všem svým členům, potom svým druhým nejvyšším členům a nakonec všem svým nejvyšším členům, a to Márovi 20, Ičmimíkovi, Dave Navíkovi, Hofitorovi, Jakubu Kohutančovi, Goxovi, Brníkovi, Řízekmenovi 3, Tartleman, Trudisovi CZ, Tigi 1234 a Gremidonovi za to, že si u mě zakoupili nejvyššího člena a ti mě nejvíc podpořili. Tak a to už je opravdu vše, takže ještě jednou díky za zhlídnutí a mějte se hezky. Čus.